pasu tancovala bych já až ve času. Tancovala bych já až se času. A to bylo? Ne, musíš. To byli jsme, že folklory synchronizovaný. Že o tom jako to je. Prosím. Děkuji. Dámy a pánové, vážení hosté, milí přátelé, vítám vás všechny na dnešní vernisáži výstavy z rezidenčního pobytu umělců AIC Umělec na chatě 2016-2017. Zastoupeny jsou zde čtyři ateliéry. Ateliér dokumentární fotografie Markéty Kinterové a ateliér postkonceptuální fotografie Jiřího Tína z pražské FAMU. Dále ateliér tělového designu Lenky Klodové z brněnské FAVU a jednotliví umělci, kteří ve stejném roce pracovali v ateliéru v České Bříze. Já bych chtěla říct, že hlavním kurátorem té výstavy je sám. Ona dělá tu koncepci projektu Umělec na chatě. Vlastně rezidenční pobyty je takovej vlastně přejatý model ze zahraničí a říká se tomu v Čechách Artist in Residence. A ona to přejmenovala vlastně na Umělec na chatě Artist in Cottage, že tomu dá takovej více lidský rozměr. A tahle výstava je rozdělená na takový tři hlavní sekce. Jedno je výstava těch ateliérů, které se u nás v rezidenčním centru Heartbreaker v České Bříze na jaře zúčastnili pobytu. A potom jsou tady práce těch individuálních rezidentů, kteří si zaslali vlastní projekt, napsali si žádost, to, co by u nás chtěli dělat, a vlastně to je tady vystavené. A třetí sekcí té výstavy je potom poznámky k národopisu v současném umění, to je tam ta samostatná místnost, která rozšiřuje ten projekt Umělec na chatě, a to tak, že jsem zakoupila rozpadlý dům tady v nedalekém okolí, je to v obci Javor vedle Klenové. Ta výstava vlastně dokumentuje průběh té rekonstrukce, protože jsem v tom domě nebo v těch ruinách objevila nějaké právě pozůstatky po původní majitelce, po Marie Idlbekové. Jsou tam kresby z roku 1926, které ona nějakým přiblížením pro ten současný úhel pohledu rozšířila, a potom jsou tam samotné artefakty z té stavby. Tak a my se jdeme na úplně. Člověk, že se tak chce podívat, co dneska je in. Ježišmarja, to bude. Ne, ne, ne. No to já jsem moc konzervativní člověk. Ne, ne, ne. Thank you.
dáme, že už mám tam zůčím dál tím lepší. Ty velký podpažím byly dost pěkný, ale tyhle ty to vydá. Dáte normálně první cenu. Dej si. První cenu mám. Máme, čeká na vás. Mě bys černali. A jak bychom vzali přístupy? Asi jo. To jsou prostě takový úžasný tady polsky. No, divinciální. Jako včera odvařený. No. Ty šlomový, ještě dávný.